Ahoj děti, vítám vás u nového tvořivého videa. Ptáte se, co budeme dneska dělat? No je to hrozná hloupost, a mě to děsně baví. Podívejte se, co to je. Takový hmyzáček, který umí lítat. Já si to navleču takhle na kliku. Takhle si ho stáhnu, je vašimi rukama. Takhle budu dělat. Podívejte, on lítá. To je super, co? A už dolítal. A ještě mám kamaráda. Takovýho malýho mrňouska. Podívejte se. A toho budeme dneska vyrábět. Musíme ho vyzkoušet. Leď, fandím ti, leď. Už je tam. Takže já jdu připravit teď věci, materiál. A za chviličku se uvidíme. Čauky. Tak, co budeme potřebovat na našeho hmyzáčka? Budeme potřebovat nějaký papír. Já si vezmu třeba tenhle ten mužový. Už ho vytáhnu. Tak. No, a když budu chtít dělat hmyzáka velkého, tak mě bude stačit půlka toho papíru. Nejdřív si uděláme čtverec. Čtverec uděláme tak, že vezmeme růžek a takhle ho složíme, takhle přeložíme. Tady pozor na ty špičky, to máte přesné. Tak. A zahladíme. Tady tu část odstříhneme. Tak a vzniknou nám pravidelný čtverec. A co už víme o čtverci, že má všechny strany stejně dlouhé. Tak, vidíte, že teď tím přeložením nám vznikl jeden sklad. Já si ten sklad udělám i na druhé straně. Takže to přeložení si dejte proti sobě a teď to takhle sklopte. A zase pohlídejte si hezky špičky. Jedna špička, druhá špička a uhladíme zase nechtem. Tak, no a teď si vezmeme tady ten spodní růžek a přehneme to takhle do té špičky. Vidíte to? A zase uhladíme. Zase uhladíme. A uděláme to i z druhé strany. Přehnu a uhladím. A když už mám obě ty ouška složená, já to takhle otevřu, otočím proti vám, tak teď vidíte, takhle se nám to otevírá, tak teď to budeme ohýbat. A ohneme to směrem dolů a musí ten ohyb jít až sem do té špičky. Až takhle. Tak, takže máme první ohyb. Teď uděláme úplně stejně druhý ohyb. Pozor, ať to nemáte takhle křivé, ale ať ta špička vám směruje proti téhleté špičce. Vidíte to? Tady proti té špičce. Takže já si to naměřím. Tady si to naměřím. Tak. A máme křídílka udělaná. Tak, zatím zvládáme, stíháme. Tak, teď si vezmeme tady tu horní špičku, která je blíž k vám, a takhle ji nějak přehneme. Zase pozor, ať tu špičku máte tady na prostředku, ať vám to nelítá na strany. Tak. Takže takhle nějak si to přehneme. Tak. No a tu druhou uděláme takhle. Úplně stejným způsobem, ale trošičku výš nad to. Takže tohle to máme a teď to celé otočíme. Teď to otočíme a tuhle tu plošku dáme na ten středový sklad. Takhle. A teď tady budete muset trošku tlačit, trošku silou a z druhé strany taky, hezky na prostředek.
Tak a zase tlačím trošku silou. Tak, podívejte se, tady už mám složenou tu malou potvůrku, vidíte? Tohle to jsme teď udělali, takhle jsme to složili. No, a co teď budeme dělat? No, teď budeme vlepovat provázek. Takže vemte si jakoukoliv šňůrku a tady u té hračičky je lepší, když ta šňůrka je pořádně dlouhá, abyste si užili legraci. Takže já ji namotám asi takhle. Ušmyknu. Teď se podívám, kdo bude hlavička. Hlavička je tady. Takže tady si dám ten ohyb. Vezmu si lepidlo. Tentokrát vám doporučuji si vzít Herkules. Už mi to tady zaschnulo. Tak. Namatlat si špejličku. A pozor, až to budete lepit, nesmíte se zapatlat tu tkaničku. Lepíme pouze tady tu hranu. Vidíte to pořádně? A tu tkaničku dáte takhle do toho ohybu, aby se vám nezalepila. Tak, no a teď budete chviličku držet. Tak. No a na druhé straně to uděláme úplně stejné. Tady si dám takhle hezky do toho ohybu tkaničku a kraj namažu. Tak. Hezky zajistím. Tak, obrátím. Ještě přimáčknu a nechám to teď chvíličku odpočinout a udělám si očička. Tak. Tady mám, podívejte se, tady mám takhle vystřižený, tady mám jenom nakreslený. Ten, kdo má nalepovací očička, může dát nalepovací očička. Takže já si zase tady vystřihnu kousek papíru, složím si ho a už víte, že mám ráda takové úsporné stříhání, takže na jedno šmyknutí mi vypadnou dvě kukadla. Tak. Podívejte se. A je to tam. Tak. Vezmu se. Já mám tady voskovky, vy můžete fixu. Uděláte si středový kroužek. Mohla jsem se vzít nějakou tmavší. Tuhle. No to jsem si moc nepomohla. To nevadí. Tak. Jedno oko šedivé, jedno oko modré. Očička nalepím tady a tady. Hop. Hop. No je vidět, že ty fixy jsou daleko lepší, je to výraznější barva. No, podívám se, jestli se mi to nerozlepuje a jdeme to vyzkoušet. Tak potvůrko, jdeme tě vyzkoušet, jestli umíš taky pěkně lítat. Tak, navlečeme. Na kliku, stáhneme, zkontrolujeme, aby ty provázky byly stejně dlouhé a teď jenom začneme pumpovat a pumpujeme a letí, super, povedla se, tak, ale děti, co kdybychom si zasoutěžili a vy doma taky, já si pozvu Toma, vy ho znáte z toho cvičení a z pečení buchet a vůbec on mi tak pomáhá. A zkusíme, kdo zapumpuje rychleji, ano. Zuzka nám bude měřit čas a pak vy sami řeknete, kdo vyhrál. Tak jo, takže za chviličku přijdeme s Tomem. Ahoj děti! Ahoj děti! Tak, hele, já jsem připravená se stopkama. Tomášovi jsem navlíkla do toho mizáka pořádně dlouhou tkaničku a jedem na to, jo. Takže připravit, pozor. Tak jděte. Teď! Stop! Vyhrál jsem. No počkej, ještě budu soutěžit já. Takže, 3 vteřiny 83. Tak, Tome. Pojď, výměna. Bude to. Tak, já si popotáhnu. Takže, startuj. 3, 2, 1, start. Stop! Kolik mám? Děti, bohužel jsem prohrál. Juhi! Tak děti, teď
ještě jednou ukážeme, jak se skládá malý hmyzák. Čau! Děti, pokud se budete chtít vyrobit hmyzáčka malého, tak na to nebudete potřebovat celý papír, jako na velkého, ale jenom půlku papíru. Půlku papíru vystřihnout umíte, že? Tak, no a teď z té půlky papíru musíte získat ten čtvereček. Získáte ho úplně stejným způsobem. Vezmu růžek, přehnu, tak, odstřihnu a skládáme úplně stejně, jako jsem vám to předtím ukazovala. Takže na půlku přeložíme růžky. Tak. Teď to zase otočím na vás, abyste to viděli. Přeložím dolů. Na druhou stranu. Jedna špička. Druhá špička. Otáčím a tuhle tu plošku dávám na prostředek a ohýbám to i s tím křidílkem. Tady udělám to samé. Tak. Stříhám provázek. Provázek si provleču takhle skrz a tady tu plošku přilepím. Otočím, nalepím očička a mám hotovo. Tak, děti, a ještě jedna věc na závěr. Já poprosím Zuzku, aby to víc zabrala. Tohleto, děti, je část nějakého hmyzáčka. Podívejte se. Slyšíte i, jak to rachtá? Zkuste mi napsat, jestli víte, co to je. Je to taková jeho ochrana křídel. Jestli pak někdo ví, jak se tohleto jmenuje. Tak. Tak to je ode mě dneska všechno. Mějte se pěkně, buďte na hmyzáčky hodní, nešlapejte na ně, nezabíjejte je zbytečně, protože hmyzu je čím dál míň a je pro svět strašně důležitý. Takže opatrujte všechny motýly, včely, berušky, ale i vosy a pavouky, i když si myslíte, že jsou zbyteční, nejsou. Tak, mějte se hezky, ahoj!